Ještě než začneme tohle video, chtěl bych ti představit portál Car Vertical, na kterém si můžeš ověřit své budoucí nebo nynější auto. Na Car Verticalu můžeš zjistit počet najetých kilometrů, kolikrát bylo auto bourané, v jakých zemích bylo na prodej, v jakých zemích vůbec bylo, jestli bylo taxík, jestli fungovalo v autopůjčovně a spoustu důležitých informací. Takže pokud chceš, nabíhej na link pod tímhle videem, získáš slevu 20% na ověření svého auta a můžeš si ověřit své budoucí nebo nynější auto i ty. Vítám tě u nového krátkého videa o projektu Izumi, protože víš, že už se mělo vyhlašovat. Jak tomu bývá, tak se sem tam stanou nějaké problémy a proto jsme to tam i psali, že se možná termín předání a vylosování bude posouvat. A to se taky stalo, protože reálně jsme se rozhodli, že to auto postavíme fakt tak, aby bylo skvěle. Nebude ta cena zdaleka, si myslím, 250 tisíc korun. Už teď to víme, že to nebude 250 tisíc korun. Čekali jsme na díly, které nám strašně dlouho trvaly. Nejdýl jsme čekali ani asi na podvozkové části, že? Ty trvaly nejdýl. Protože nechtěli jsme tam úplně jako low budget věci, to víte z videa, kde jsme nakupovali. Takže jsme čekali na ty produkty, než přijdou. Proto se to celé vlastně posunulo. My jsme proto netočili ani tolik videí. Nemohli jsme na Izumi tolik pracovat. Máme natočený zhruba jeden a půl dílu, něco takového. Takže točíme dál, akorát jsme čekali na ty podvozkové díly a nějaké komponenty do interiéru. Každopádně, Izumi už vypadá takhle. Kdyby si měl otázku, jak je na tom E92, tak u Peti Matušíka máme už na výrobu tyhle redukce. Ty se sem dají. Peťa si nechával u jednoho pána kablovat Z-ko a nakonec tam předělával víc věcí, takže jsme teďka v pořadí u toho pána za Peťou a už tam povezeme 92 na elektřinu a už se to konečně začne hýbat. Já vím, že odbočuju od Izumi, ale tady už máme i kardán vyráběný na zakázku na dužo koní a je tady docela bordel, si možná říkáš. Je to proto, protože už se stěhujeme se do nových prostor, bude tady teďka vydávat čím dál tím častěji, ale to není podstatné. Teď jsme tady kvůli Izumi. Izumi v tuhle chvíli už vypadá takhle. Je na ní bodykit, Haník ty dodělává světla, máme tam křídla, máme tam teda křídlo, máme tam tenhle mocný výfuk. To nebude na volky si. Dáme ho tak úplně. Nahoru do srdíčka. To je dobré, protože když budeš dělat přehoz, kámo, tak vždycky štrajchneš do toho druhého. Možná mi můžete napsat, máme ho nechat takhle? A nebo ho máme trošičku zkrátit ten výfuk. Co si o tom myslíte? Každopádně Izumi už je na bodykitu, teď se do ní dohážou věci. V dalším videu si objednáme kola a věci na estetickou část. No a potom se to veze na folii, udělá se kompletní design, všechny věci umyl dvě foliasetu a Izumi poputuje možná právě k tobě. Takže tohle je takové krátké video o tom, co je s Izumi, proč ještě není vyhlášení. Já se za to omlouvám, že jsme to nestihli udělat v tom termínu, ale bohužel ty díly neovlivníme. Ono, sami víte, jak to je s 92, proto se to tak posunulo, protože prostě čekáš na Altík několik měsíců a na věci prostě čekáš ne týdny, ne dny, ale bohužel měsíce. Už to bude, už se to chýlí ke konci, pokračujeme v této sérii. Pokud se chceš zapojit i ty, tak v popisku tohle videa máš link, tam najdeš veškeré pravidla. Ve zkratce je to úplně jednoduché pro ty, co neviděli, co je projekt Izumi. Je to BMW E36 s legendary motorem M-Pade. Kompletně ji postavíme na drifty, bodykit, kola, podvozková část, hydra, short shift, prostě úplně všechno. A jeden z vás ji dostane. Krom toho, že ji dostane, se stane členem týmu, dostane oleje, dostane nějaké pneumatiky, dostane nářadí od Aha Profi a dostane dokonce i školu driftu, pokud neumí driftovat. Naučíme ho jezdit, může s náma jezdit na akce a bude to fajn. Takže pokud tě to zajímá, nabíhej na link pod tímhle videem. Pravidla jsou úplně nejvíc easy. Stačí si nakoupit přes náš slevový kód. Buď to u nás, na footbookem.eu, na Race Shopu, na Aha Profi, nebo na Car Verticalu. A do poznámky napíšeš
Krom využití slevového kódu, kdy dostaneš slevu anebo i poštu zdarma, napíšeš do poznámky Izumi 7, což všechno, všechny ty informace najdeš v tom linku pod tímhle videem, sleduješ ten daný e-shop na Instagramu. That's all, žádné složitosti, žádné další věci, udělali jsme to for fun, tu soutěž. Máte se na co těšit, pořád můžete soutěžit. Každopádně díky, že sleduješ naše videa, díky, že tě baví projekt Izumi 7 a vidíme se u dalšího dílu. Mějte se hezky a zatím čau. Fucking dance, bitch, I'm